Dneska si zahrajeme Doors. Tak, já asi nebudu ani zdržovat. A jdem na to. Tak jo, tak já už jsem tady. A jdu na to. Slyšel jsem, že zvoneček zapíná hardcore mod. Upřímně tomu nevěřím, protože pokaždý, když jsem to zkoušel, podle mě to bylo tak stejný prostě. A jako nic zvláštního na hře Doors. Tak stejně to můžeme vyzkoušet. Uvidíme, kam se dostanu. Chtěl bych se dostat až třeba do dveří 30 až 40. Momentálně teď jdem do dveří 3. Tak to jdem zkusit. No. A do 100 pochybuju, že se dostanu. Jestli byste někdy chtěli, abych si zahrál Doors nějaký mod nebo takovýhle, jak je tam teďkon třeba nějaký error nebo takovýhle, jak tam jsou. A nebo Doors 2, jak se začíná od dveří 101, tak pokud byste si to někdy chtěli se mnou, kdybyste někdy chtěli, abych to natočil, tak mi stačí napsat do komentářů, já to pro vás natočím. Jo, a jestli jste ještě neviděli minulý video, to byla taková hudba. A já si myslím, že je to upřímně jakože dost dobrý. Já jsem to poslouchal tak 100krát, protože se mi to hodně líbilo. A tak jenom by mě zajímalo, že ještě jako se nic nedělo. Ještě tady nebyl ten rush třeba, nebo tak. Jo. Jsem pryč. 11. No a já nemám to baterku nebo zapalovač. Dveře 12 a další temná chod. Hele, svíčka. A nesvítí, musíme ji nejdřív zapálit. Chtěl by to jakože zapalovač. Aby jsme to mohli zapálit, že jo. Ale jakože já žádnej nemám, tak no, tak ho musíme najít. Někdo klepe. Hele, klíče. A. Dobrý? A, dobrý. Takže teď jdem do dveří 15. V 15 nic zajímavého. Baterka super. Dá se to jenom mně, nebo ta ručička na sekundy běhá nějak rychle? Devatenáct? 20. A teď bychom měli jít do 21. Takže tady je 21, tamhle je co? 20. Jo. Dveře 21 a je tady takový to oko.
No, ubralo mi trošičku. 22. To nemůže být hnedka po sobě, ne? Před chvílí to jelo a teď zase zablikalo a nic. Jest, tady by mohl být zapalovač. Prosím, ať je tady zapalovač. No, dobrý. Tohle nejde otevřít. Já jsem chtěl zapalovač a on... Jo, dobrý. Yes, máme zapalovač. Tak dobrý. Tady? Je tady něco? Ne, gauč. A zase tady je. Nebo 28. Já si myslím, že to budou 27. No, tak bylo. A hele, oči. Čau. Co máte? To znamená, že za chvíli tady bude honička. Nic zajímavého. 30. Aha, ale tohle není ještě ono. Protože to je, kvůli tomu, že tady jsou ty oči, tak to není určitě ono. Nebo si to aspoň myslím. Proč to slyším? Dobrý, hele, pro vás to zkusím ještě jednou. Zapnu natáčení, až se dostanu zase do dveří 30. Jo? Tak jo. Hnedka jsem zpět. Tak jo, jsme zase v lobíčku. Já jsem toho chtěl vlastně přeskočit, že? Tak jo. Hnedka se ozvu. Tak jo. Opět jsme u dveří 29. A 30. A teď se půjde běhat. Naštěstí tady mám takovou speciální věc, kterou doufám, že se mi to podaří udělat. No, dobrý. Jsem zbytečný lek. Jdem. Doufám, že mě nechci. Se nezdá, že je to blízko. Nechytil mě. Čau. Že jsme se úspěšně dostali do dveří 38 až 39 a teď jdem do 40. Tak, kde jsou teď klíče? Samozřejmě, že tady kde jinde, že jo? V zámku asi nebudou. Aha, já už jsem myslel, že to je zase ty oči, že jo? Že bude zase vanička. Tak, doleva? Jo. Tady nic. Zase nic. A nic.
To je nesmysl, aby šel znovu. No. Tak ten se tam objevil docela pozdě. Teďkon 47 to asi nebude. 46. A tohle je co? 48. Já si myslím, že to bude 46. No. Tak nic. Tak to bude 47. Doufám. Jo, je to ono. Počkat. Aha, já to vyhodil, milem. Jsem si říkal už, kam mi zmizel zapalovač. Ale náplast. Tak jsem nevěděl, že bychom to mohli vůbec dotáhnout. Jsme u figury, dámy a pánové. Tak to bude bomba. Tak. Já jdu asi probudit. Teďkon, já miluju ty cutscény. A jestli to někdo z vás jako nehrál ten Doors, tak já vám řeknu, tady se mají sbírat takové knížky, které jsou povystrčený. Doufám, že za mnou Jo. Jo a to určitě všichni znají, že je figura slepá, ale slyší moc dobře. Doufám, že nejde zase sem. Jo, hele, tamhle. Tak já se teď problížím sem a zrovna si tahle vezmu papírek, co potřebujeme. Snad ta figura neslyší ty Jo, a slyší. Taky necháme zase odejít a já se otevřu další dva. Dobře, tak dva to zrovna nebyly. No, tak já je radši nechám bejt. Kam jde teď? Teď nevím, kde je. Radši to projdu takhle. Jo a hele, budíček tady máme. Ten potom použijem. Jen bych byl rád, kdybych aspoň věděl, kde. Jo, tamhle je. Teď jde nahoru, takže já si prozkoumám knížky, co jsou tady. Jo, tady je. Čtvereček 0. Nemáme tam čtvereček. Knížka nemusí být povystrčená, stačí to, aby na ní byl měsíček. A tady jeden zrovna vidím. Tohle je co? To je taky 0? Kolečko rovná se 0 a tohle jo, kolečko tam máme zrovna.
Dobře, a teďkon, jak na tu figuru, já teď nevím, jakože, kde pak by mohla být. Já to tady takhle projdu. A teďkon se asi radši schovám, že já se teď myslím, dobře. Tak to bylo off-house. Tak teď jsem normálně viděl to její světlo. Jo a figuře se nelíbí světlo. Ona jakože svítí. Což mi přijde trošku divný. Komu to přijde divný, tak taky napište do komentářů. Měsíček. 3. Tady je jeden. Aha. Tady ještě někde? Doufám, že ne, hele, nechci se moc vracet, jakože. A teď asi až si trošku odstoupí, protože podle mě je dost, jakože už blízko. Možná až moc. Dobrý, jde pryč. Tak jde zase zpátky. A zase jde pryč. Takhle tady bude zase kroužit. A dobrý. A už zase jde sem. Co se furt láká? A zase. A teď jde zase tam, takže tu knížku tady zase moc zřejmě nenajdu. Teď vyjde tady u mě na 100%. Jak jsem říkal, jako mohla by prosím přestat chodit u mě? Ještě jednou tady projde a tady nastavím ten budík. Já ho nastavím tam, kam se nikdy nedostane. Aha, tak já jsem myslel, že se tam jakože nedostane, ona se tam dostala bez problému. Ještě tam nahoře je knihovna, tak uvidíme. Já půjdu asi do té knihovny tam. Tak, takže jdem? Doufám, že teďko nepůjde zase nahoru. Protože tam teď budu já, že jo. Ať se tamhle drží zase v tom rohu. Od tam toho rohu zase nemohl furt odejít. Halo, běž tam, nechoď nahoru, prosím. Dobrý, tak se mezi tím kouknem a proštudujeme tento papír. Takže hvězdičku nemáme. Křížek nemáme. No. Tak. To snad bude dobrý. Takže ach jo, už zde jsem zase. Jo, otáčí se. Po mně nechoď sem, jo.
Prosím. A jsem v prčici. Nestihnu utíct takhle. Doufám, že tady za kaktuse a za stromkem mě nenajde. Jo, jde dolů. To je moje šance to tady prozkoumat. Takže v těch policích není absolutně nic. Dobrý, jde sem zase. Jaký? No tak dobrý. Už jsem chtěl říct jak jinak, že jde sem. Protože musí být vždycky tam, kde jsem já. Že jinde vůbec nemůže být. A máme už křížek. Teď jenom najít hvězdičku. Doufám, že bude tady. Hvězdo, pojď sem. Dobře, zalezu si do rohu. No nemáme furt křížek. Teda křížek. Ten máme, ale nemáme tamto. Takže musím jít prozkoumávat zase ty knihovny, že tady to asi už nebude. Mám pocit. A jako mohl bys prosím přestat chodit hnedka vedle mě, jakože? Prosím? Odejdi kša, aby si tamhle do té větší knihovny. Není důvod chodit v té malý, když je tam ta velká. O, dobře. A počkat, mohl se náhodou teoreticky schovávat tady. Sem nechodí, ne? Konečně vypad. A už se nevracej. Zvíře. Zase se vrací. Briana to asi kašlu, jakmile odejde, tak budu. No, běž. Ča. Běž, nechci tě vidět, prosím. Jo, jde pryč. Yes. A už se zase vrací sem. Jakože není tady jiný místo, kde bys mohl opakovaně chodit. Jakože. Se zase otočila, jde sem. Teď půjde ke mně, sleduj. No, tak nic. Už se prosím nevracej. Já proklouznu? Čau, jak se máš? Doufám, že to nebude zkoumat tady, jakože jinak jsem mrtvej. Že hned? Otázka, kam jde teď? Já teď jenom fakt prosím, nechoď teďkon ke mně, jo? Já už jsem skoro u konce. Vyzrhnu. Pocať. Mě prosím nechytej, jo? Ale tak jako mě nenapadá, kdyby to mohlo být, a už jsem všude byl. Nevím, jestli jsem si něčeho nevšiml. Třeba. Hlavně, že nepůjde ke mně. A dobrý. No tak tady je ta zabloudila. To je zase trojúhelník. Já už jsem myslel, že už to bude ono.
Ale a mohl by si zase vybrat třeba tam nahoru jít zase? Jakože? A když já půjdu nahoru, tak jít zase dolů? On mě tady nenechá, jako. Já se aspoň kouknu, kde by ta knížka mohla být. Já už jsem byl. Byl jsem. Že to musí být zase nahoře? Ach jo. No nevadí. Prosím, ať je to ten hvězda. Jo, je to hvězda. Tak a jsme u konce. No, tak to bylo těsný. Prosím, ke mně nechoď. Není tady další budík, kterým bych mu mohl zazvonit do uší? Halo, halo, pane, prosím, nechoďte sem. Právě tady třeba stavím, nebo já nevím. Rekonstrukce vašeho bejváku. 1 koruna měsíčně. Nechcete? Škoda. Je to výhodný. Vyplatí se. Tak běž teďkon. Prosím, nechyť mě! A je konec. Dobře, tak dámy a pánové, pokud chcete, abych tohle dokončil, tu hru, abych to dohrál alespoň tu figuru, která mě teďkon chytila, tak nezapomeňte tady nechat alespoň ten like a uvidíme se zase příště. Nezapomeňte komentovat a sledovat moje videa. Děkuju. Mějte se. Čus.